A já jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Fleet Facility. Ještě tam je teda vánoční update, kdy nám hezky hrajou koledy a sněží. Ano, ale přidali kladivo na 2022, by the way. Jo, jo, to je vlastně byl teďka jakoby update rok 2022. Takže já bych si jako chtěla, ano, tady, jako vypadá hezky, musí se nechat, ale v životě mít na to nebudu. Já zrovna mám teda 1492, teda se přiznám, jo? Já mám 219. Aha, takže jsi si kupovala, asi ne? Něco, já jsem si kupovala ty vánoční věci a barvu, vlastně vánoční tenhle ten, tohle kladivo a barvu vánoční jsem si pořizovala. Jinak máme knihovnu, je to ono asi jo? Jo. Já jsem jí tam dal, protože tam měla být ta nejhorší mapa, co jsem nechtěl, no povídej. Okej, jinak mám počítač. Oh, tak super, já teďko, jo počkej, já taky něco jsem našel teďko, tak dobrý. Jinak, v minulém Fleet Facility, tam přemýšlím, tam jsme byli, myslím, že oba dva beastové, ne? A pokud si to pamatuju dobře, tak asi jo, no, ale teď nevím, jestli to bylo u mě, nebo u tebe, když jsme toto žili. Ty vegu, já teďka nevím, jo, ten beast chodí tamhle. U mě nikdo není, takže je to v pohodě, já jsem za to rád. U mě právě byla, já úplně sakra, kde je, protože úplně totálně světlo přes zeď. To já červený, taky že? Jsem viděl vlastně nejspíš přes zeď. Dobře. Ale asi no. Budu příkat za chvíli, jo, takže se nevíte a nelekněte se. Sakra, on je tady. Jo, já myslím, že už to pokašlal. Ne, běž pryč. Maky, on mi fláknul. Tak nic, já jsem byl v uličce, slepý. Jo, tak to bych nechtěla. Mě vždycky třeba strašně mrzí, že nevidím pohled Wendy. Že jako nevím v tu chvíli, jak on jako kam běží a tak, jo. Víš to, že jsi blízko? Tak já jenom dodělám počítač. Jak? Jakože doděláš počítač? Ty máš hned, ne? Ne, ale počkej, mám počítač, vidíš? No vidíš, chvilinka, tak prostě, hned za mnou, běžím. Onem. Běžím. Jebaj. Dobrý. Ne, kolik vás tu je, zas mě flaknul, vážně? A zas mě musel vzít, to si až legraci. Dobrý. Proč zas mě? Já bych chvilku počkala, než oni se tam nějak poperou a pak tě půjdu vysvobodit, jo? Mají tady právě furt i s holkama blbnou, víš, takže, no, nevím. Já vidím to červený místo, no. Machina B, voskepčer, já jsem se, on jí hned instantně sebral. Já nevím, co se tam sakra děje. No je tam teda jeden velký magořinec teda, jo, vidíš to sama. No, vidím trochu, no dobře, tak na vás kašlu a jdu si dělat další počítač. Já to taky tak vidím, že prostě radši jdu dělat počítač, hrajte si tam do kolečka a uvidíme. Jdu najít jiný počítač. Ano. Protože to 100% bude asi lepší a jo, aspoň více přispěju. Jinak tam u něj by měl být jeden počítač, jo, rozdělaný ode mě. Jo, tak to nám je celkem jako teďka k prdu. Prdu? K prdu, protože ho stejně dělat nemůžem, ten počítač. No, rozumím, no. Takže budeme prostě muset chvilku hledat, já tyjo, tady šachovnice, který neumím, si zahraju. Šachovnice, co? Ty vego, tady fakt nevím prostě ty spoty na ty počítače, tady je to prostě jenom náhoda. Já už teda dělám ten počítač, jak jsem, kurňa? Jak jsem měla rozdělený, je mi to jasný. Jo, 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 přesně tak, já ho dělám teďko, nebo nedělám. Mám počítač. Teď se schovávám. Jo, nic jsem u tebe. Jo, aha. Dobře, tak já ti jdu pomoct. Já jsem se schovával, protože on jí tam nahání a vy náhodou neviděl, že hele, tamhle něco se děje, tak já jdu radši tam, víš? No, víš, jak máte furt běhá. No jasný, ale tak aspoň doděláme počítač. Máme to! Dobrý. Super. Asi to oblédnu tady někde na druhé straně. Jo, já půjdu asi na tu druhou stranu taky nějak, ale na, úplně jo, na jinou tady stranu. Jsou záchody, super. Jo. Tady je východ. Ej. Vylezu, žádný počítač. Stejně, ale fakt musíš přiznat, že ta knihovna je asi nejvíc propracovaná mapa, co tady jako je. To je celkem pravda, no. A prostě taká i jako nejvíc chaotická bych řekla, doteď fakt nevím. Ale počítač udělaný, tak to na taky nechci. Na to, kolikrát jsme už tu mapu hráli, tak si je nevíme. Mhm. Já rozhodně ne. Kurňa, kde jsou ty počítače a tak čeho, ty nevím. Já nevím. A, počkej, mám počítač jeden, jsem v nějaký serverovně. Ne! Počkej. Ty vego, tady jsem už byla dneska. Jsem v nějaký serverovně, je to jakoby
Mně přijde, že počítač hovnou. Tak super. Mám počítač úplně nerozdělený, takže pecička, tak pokud máš ty jeden, já mám jeden, tak ostatní by mohli dát dveře, ale to asi... Hele, jak... počkej, nikdo ho dodělal. Takže ty budeš mít, jak jsi daleko? No já už jsem skoro v polovině, takže spíše si chceš, tak běž asi na dveře, no. Jo. Takže to bude, no. Ha, Ečko? Jsem u dveří, no. Já jsem totiž hned v místnosti vedle. Ježiši! Stává se. A ty jsi nahoře nebo dole? Dole. Jo, tak to vím asi. Já vždycky nevím, kde to je nahoře. Dobře. Tak si tam můžeš chvilku ještě počkat, no. Já to vidím tak 15 sekund, možná. Jo, pohoda. Já tady se schovávám teda v jiný místnosti, ale čekám tady na tebe. Pomalu, ale jistě se můžeš tím dveřím už chystat. Už jsem u nich. Aha, dobře. Já tak už a teď. Čekám. Dobrý, otvírám. Takže já jdu teda dolů, jo? Jo, běž dolů. Teda pokud nenajdeš samozřejmě bísta během té cesty. Snad nenajdu. To by byla nemilá. Kdyby i ta holka jedna jde dolů, takže budem tam dva. Jo, jsou otevřený. Dobře. Jsou otevřený. Holka tady je. Jsíš dobrý tady den. Taky. Tak jdem. A ta veverka? To je kde? Já nevím, kde je veverka. Jo, běží, veverka běží, super, krása, radši jsem chtěla počkat. Chápu. A bohužel Beast to projel. Veverka úspěšně taky utekla. Beast to projel, my jsme vyhráli, takže si počkáme na další hru. A samozřejmě bych byla nerada, kdybych byla Beast. Uf, dobrý, teďka normálně jsem se začala bát, že buď jsem Jafli, jakože Beast nebo Venda, ale díky bohu není. A mám počítač. Chtěli jsme sice jinou mapu, ale nevadí, je tohle mapa, ta je jako fajn, taková ta klasika, že jo. Jo jo. Takže krása. Já jsem ve prostřed úplně, jak seš tam nahoře, tak jsou tam prosím tě dva počítače, jo. Jeden zrovna dělám a dobře. Druhý dělá jedna holka, jo, takže snad se nám to podaří. Tak to je skvělý. Mohlo by to být celkem rychlý, no, uvidíme. Do prčic. A tak nebude, no. I ta holka to podělala, ne, ty jsi to podělala. Já jsem to podělala. Tak aspoň si na sebe zvedla tady jako upozornění. Pozornost, zrovna tady ten Beast chodí, jo? Aaaa. Prosím tě, hlavně se nechytit, jo? Děkuju. To nemůžu slíbit. Já jako nerad by tam chodil. Zdrám, jo, taková, teďka by se tam hodila taková ta hudba, kdy prostě speedujete prostě pryč. Dobře. Když to Maki říká. Dobrý, vracím se zpátky k počítači. Tady nikdo nic netušil. Ježíš má jedna holka, tady je, počkej, ten Beast na mě skáká. Ne, počkej, já to podělal. Dělej. Mám počítač. Kdo to pak podělal, že jo, Vašek? Ne. Ne? Tam ne. Vidím ten křížek. Dobrý, já si ji zdrhnu! Aha, já už budu vždycky docela počítač. Kdybyste sem tam viděli, že dělám divný ksichty, jo, tak Miami pod stolem kouše nohy. Tak víc, jako tam máte ty nohy a já dělám těma nohama prostě takhle jako jenom obloučky a Mia prostě si s tím hraje. Na počítač. Tak to by mě třeba nenapadlo. My jsme to mega udělali rychle. No právě. Počkej, takže kdo nám pokazil někdo? To jsem byla já, to bylo hned na konci. A ten už je hotovej? Jo. Aha, tak škoda. Ježišmarja, voda jde za náma! A já jsem možná zavřel dveře před ksichtem klukovi, škoda. To je nejmilé, já jsem teďka uprostřed. Ahoj, počkej, tak... to se já. Nevidím, Azar. Jo, už vidím. Jo, tady by mohl. Počítač? Jo, tady by měl být vždycky většinou ne, vzadu. Není. Ale no tak. Není, tak to zkusíme v té druhé místnosti. Nějaký v té. Tady někdy bývá taky, dobře, tak není. Tady ne, ale v podobný lokaci, no. Tak jiný, no, prostě, je to takhle na tom kraji. Tady není, to vím, to jsem se koukal. Jaj. Tak já už nevím, kam bychom měli jít. Říkaj, možná jsem našel, ne? Já jsem tady. Mám počítat, ne, tady to je. Ale no tak. Naděje tam byla. Jak je tohle tady možný? Tady taky není. A třeba někdo má počítač, počkat, ne, asi ne. Jsi chtěla spektatovat? Ne, no spíš jako, třeba by tam někdo, máš? Třeba by tam někdo napsal, že jo, můžete jít už ke dveřím. A myslím si, že spíš to ani nebudou psát. Jo, to je ta pravda. Lenost.
Ježíš, já jsem dement, já jsem to nedal. Ježíš, ty jsi dement. To máš pravdu. Ups. No, zrovna je tady beast. Ne, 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 ne. Dělej, dokud můžeš. Ale ona odešla. To je divný, ne. Prostě na fera, tak přes ty dveře. Tak ne. Víte, ten ignor prostě, sakra. Ne, Eva se tam honí s nějakou holkou. Přijde, to fakt se sešla ta. Já nevím, někam dopryč. Otvírá druhý dveře. Máme to! Vypadni! Zavři dveře za sebou, jo? Dobrý. Počkej. My jsme tam asi zavřeli tu holku. Jej! Yeah. Hele, já jdu k tomu exitu, co je dál. Ne, ona dobrý, já jsem jí zdrhnul. Jdeš k tomu exitu dál. Jo, ale já jsem jí zdrhnul, v pohodě. Ok, já jsem skoro tam u toho exitu. Ona ale campí u exitu, to si děláš legraci, ne? U tohohle toho? Ne, počkej. U toho, no tam byla za rohem. Ona ho chytla, pozor! Já mu jdu pomoct, jo? No, já bych taky ráda. Ok, to musíme tudy. Dobrý. Hele, exit je otevřený. Ok. On jí nezavřel ty... Já šlo na to jdem. To jdem jako mám nechat? Jo. A ne? Dobře. Sorry. Venda mi řekl, ať jdu, tak jsem šla. Ano, správně. Ona jí nezmrazila, takže asi ještě nějakou dobu prostě jouší už, jo. Tak, dobrý. Nevadí, vyhráli jsme i tak. Ano, ano. Chceš ještě jednu hru? Jak chceš ty? Dáme ještě jednu hru. Ty dneska to Makinu nějak baví, jo, zase divím. Ale teď si s Maky vem to tak, že máš velkou možnost, že by teďko si mohla být beast. No je tam dost velká pravděpodobnost. Takže se ti do toho chce? Jo, tak na pobavení to dneska přešiju. To se děje. A třeba taky beast nebudu. Ne, nepřivolávej to. A jakou mapu chcem? Třeba tuto tu. No, ta nejhorší. Je to jedno. No jasně, ta nejhorší, přesně, to budu já vstupně vidím, to jo. To přivoláváš prostě pro mě, viď? Jo, bylo by to fajn. A nejsem. Já taky ne. Já, sakra. Já už teďko doufal, že Makina bude. Taky nejsem, takže to je celkem dobrá hra. Já, ale vem si, že dneska máme takový ty přesně starý mapy prostě. Máme sice, ano, library, ale jinak máme prostě dvě starý mapy, no. A to je špatný čas? Ne, nejde špatně, jenom jakože je to zajímavý, Maky. Sorry, tak mi se tam to Ečko neukázalo. Fakt. Jako za to nemůžu, můžeš za to ty, co? Jo, tak hele, zase bude to rychlejš a aspoň nebleníme sem bísta. To se ti chce, a vidíš, jo? Někdo jiný to pokazil. Já už ho slyším. Já taky. Je tam, vidíš to červený? Jo. Hele, už to obchází, jo? Rychle to dodělej. A zdáma. Mladečko tady, okay. Počkej. Dobrý, je za tebou. Fakla tu druhou holku. Oh, je to v pohodě. Chudák holka. Zachráníš jí, že jo? Nebo ne? Ona s ní někam zatím jde. Aha. Jo, já jsem šel dělat ten druhý počítač, jo, jak tam někdo pokazil. Mhm. Tak když tak zachraň, jo. Já v tuhle tu chvíli dělám. Ona tady tento. Čeká. Campí, jo, to je hrozný. Ona čeká jakoby na křižovatce v podstatě. Aha. Ale, no a tam campí, co to je? To je za sviňárnu. Máme. Dobrý. Máme a utíkáme. Třeba tady u této mapy nemám ráda, že tady strašně moc těch vchodů, kam můžete jako zdrhnout. Rozumím. Ty, co jako se do nich jako vlezeš, chápeš? To si vůbec nedivím. Já už ale mám někam jsme, hotovo. Někam jsme zdrhli a jdu hledat teda počítač. Tady jsou celkem takový ty dlouhý uličky, které vlastně vás asi jako ani nikam jako nezavedou. Mhm. Jo, zrovna jsme u tvýho, tak já jdu dál. Jo, já už mám počítač hotový. No, akorát ti tam přišla jakoby jedna holčina, že jo? Já jsem myslela, že mi pomůže, ale nepomohla mi v ničem. No. Tady prostě taky místnost, kde vlastně nic není, ale je tam ta místnost. Já mám počítač. Jo, tak já ti jdu pomoct rovnou. Tak. Počkat, co? Jak jakože? Jít zachránit. Myslím si, že to uděláme rychle a půjdem pak za ní.
Jo, snad s ním. A teďka to někdo pokazí. Ne. Ne. Jako je to určitě nejlepší. Hele, tak zkusíme tam mít oba dva. V případě všichni tři. Zkusíme ji teda zachránit, po případě najít počítač. Počítač jeden je tady, myslím si. Jeden je počítač tady nahoře. Jo. Ne, počkej, tam je. Má tam kempí zas. Pozor, pozor. Ona zase flákla tu holku. Rychle vypadni, Maki. Já jdu asi na ten počítač, jo? Mhm. Mám ho. Bohužel, naše taktika nevyšla, tak já tady zkusím chvíli počkat. A asi tam opět jí tam stejnak nahodí, takže... Kuda. Zatím ne, ona šla po mně! Šla po mně! Maki. Ona tě flákla? Ano. Pomoc. Tak. Jo. Ne, že ne. Já jsem byl zabugovaný, byl jsem venku. WTF. Byl fakt divný. Dobře, jsi jako... Já... Osvobodil. Zase ta holka a zase sebrala zase tu holku. Okej. No a teď jsem zase mrtvej. Ach, bože. To ten jeden počítač neuděláme? Ne. Prej nic. Kurňa, ale už. Kolikrát tě flákla? Hodněkrát. Ale ona tady čeká, no. Ona je kemper, no. Jde za mnou, nejde. Dobrý, ne zas mě, bože! Ale je blbý, že on tam je i počítač. Ty místnosti. No právě. To jak máš pak jako sakra udělat. V tváří tvář jsem tady s ní. A já umírám. Ale jednu holku tady mám. Ona jsem dobelhala. Tak co na tebe. Utíkej. Tak jsem tě ani nestihla. Ta holka mě zachrání. Dobrý, zdrhám. Ne, samozřejmě jenom mě. Tam ty holky, no prostě pojď, ona jde jenom po nás. Utíkej. Ale ona jde po nás, jak mám utíkat? Aha. Chápeš, že ona jde jenom po nás a ona jenom kempí u mě anebo u tebe? Já jsem tam ještě nebyla. Byla, dík, tě zabila taky. Ne, až teďka. No, ona prostě jde jenom po nás, to nemá smysl. Vidíš, utíkej, kašli na to a utíkej. Jo. Kašli na to. Jo, já tě zachráním. Ne, nezachraňuj. Otevřete mi tady dveře, abych mohla zdrhnout. Já si pokusím, počkej chvilku. Já ti je tam otevřu, jo? Pomalu. Jsou otevřený. Mhm. Uh-huh. Já doufám, že bude koukat razečku teď tím směrem jenom. Měli jsme to Maky ukončit potom druhým. Nebudu, přesně teďka jsem to chtěla říct taky. Nebudem se tady rozčilovat nad tím letím, doufám, že se vám to líbilo. Bohužel nevadí, tahle ta hra prostě je trošku zkažená, ale co se dá dělat, chápu, že to je jakoby účel té hry, ale kemper, chápeme se. My se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.